Bum. Jaký debil to tam mluví? Holky, slyšíš mi? Ne. Jo, takže... Ty koště! Dneska jsme sem přijeli ráno. Mysleli jsme si, že pojedeme bez trenérů, bez vedení, bylo tam poslední. Ale pak se nakonec přišli. Jeli jsme autobusem. Hodinu a kousek jsme jeli, to bylo taky vyčerpávající. Tak, pak jsme přijeli do haly a tam byla hala v té hale. To je debil! Počkejte, nesmějte se. Tam byla hala a my jsme do té haly přišli. Máte něco k pití? A hráli jsme s Bohemkou první zápas. Máte něco k pití? To skončilo Krom piva. 9-1. Pivo nemáme, máme vodku. Ale to možná jsme vyhráli, já vám nebudu říkat, jak to skončilo. No, ale předvedli jsme dobrý výkon. Co to meleš? Napiš knížku ty Magore. Dobrý výkon. Tak, 18. první zápas s Bohemkou. To jste hráli špatně. Držubu! Za sebe! Ale hráli špatně, já vím, že tlačili, ale hráli špatně. Takže hráli jste špatně. Nedali jste tam do toho srdce. Já jo. Ty mě tutlu. Ale o tutom by měl spíš popovídat Forgy, protože ten i když mu to letos nestřílí, tak furt je dobrý. Kádr ho potřebuje, je to škoda, že už končí. Ale nebreč, Forgy nebreč, fakt nebreč. Ono se to Takže končí. Hej, to! Je to ty slíbil, Polkysovi! Jo, ta hrála špatně, to už jsem říkal vlastně. A všichni jako jo? Ale vezou dneska dostatečný počet bodů snad. To je debil! Prostě snad to bude stačit, budeme v to všichni doufat a musíte proto udělat všechno ty poslední dva zápasy. Co je Folkys? Ne, opravdu, Flyer! Flyer! Takže musíte... Co je Folkys? Musíte se o to poprat. A budeme všichni doufat, že to dobře dopadne. Co je Folkys? Flyer! Co? A víte, co je taky Folkys? Koště! Koště! Honza Folčík! Ne, to si necháme na poslední. Honza Folčík! Honza Folčík! Tak, ještě mi dejte chvilku strpení. Smažko! A taky dobrý trenér malinký Zinkulínek! Hej, Michal Žerna největší smažka v Plzni, jo? Ne. Ale tam vlastně taky ono to podle mě nestálo za nic ta hra, protože celý druhý poločas jsme se... Ale Žofy, poslouchej! Hej! Pro tebe taky něco! Hej, Michale! Žofy pro tebe! Žofy pro tebe! Michal Žerna největší smažka v Plzni! Michal Žerna největší smažka v Plzni! Michal Žerna největší smažka v Plzni! Já vás sice neslyším. My to klidně zopakujeme! Michal Žerna největší smažka v Plzni! Michal Žerna největší smažka v Plzni! Michal Žerna největší smažka v Plzni! Smažáček! Smažáček! Žorna to je smažáček! Žofy to je, Žofy to je! Žofy to je smažáček! Hej! Já jsem vždycky dal, ten je dobrý moc. Kalenina obrovská! Je starý mudra! Na to Reko! Tak, ještě bych si vzal minutku. Ne, klidně dvě! Ze Slaví jsme vyhráli 2-1. Ty tulená píčo! Smažko! Ale hráli jsme s srdíčkem. Ty žobo! No, opravdu Forgy. Hráli jsme srdce. A hovno! Hráli jste ptáka!
Štěstí se otočil předem. Všechno to jde přes koule. To jde všechno. Brda s příčou. Ne, tak to určitě ne. Jedem s Jirkou. S Jirkou už vůbec ne, to debile. Žofie na kluky. Žofie na kluky. Žofie na kluky. Žalalalala. Žofie na kluky. Žalalalala. Žofie na kluky. Žalalalala. Žofie na kluky. Žalalalala. Žofie na kluky. Žofie na kluky. Nejdu. Žofie omrdal Čiča na Silvestra. Žofie omrdal Čiča na Silvestra. Ty mě neumíš chodit, ty koště! Zulera s maškou! Tady Jaši. A právě že Čiča na závěsi. Chci trošku klid. Tady Jaši. Dírat prostě dobou trenér mluví. Já samozřejmě děkuju všem, co se zúčastnili dnešního turnaje. Nemáš zač. Protože si myslím, že jste odvedli slušný výkon, i když se prohrálo, tak jste, jak říkal Journey, 18krát do toho nedal srdíčko, myslím si, že jo. Protože nejeli jste v nabitý sestavě, jeli jste bez senkáčů, A co je mi do něj? ale i tak jste dokázali uhrát dobrý zápas. Bojovali jsme! Teď si uvědomte, kluci, chci se třeba rozloučit s 9 čtyřkama, který budou odcházet, protože tohle je poslední autobus, kterým jedete. Já se rozbrečím, Michale! Takže kluci, zavzpomínejte potom za pár let, jak se tady s náma jezdilo. Určitě na to budete vzpomínat v dobrým. Já moc děkuju, že jste jezdili, že jste do toho dali max. I když... jsme neodvedli takový výkon, jako bychom měli, ale já si myslím, že jste dali hodně moc síly do toho, abyste vůbec jezdili, protože ty dny nejsou jednoduchý. Takže kluci, 9 čtyřky, moc děkuju. Uvidíme se na domácím turnaji, na Dokopný. A chci vidět v domácím prostředí pořádný výkon. A k tomu samozřejmě večerní zakončení, aby to stálo za to, tak by to chtělo aspoň každý, aby udělal jeden zápas výhru. Já dám gólo! Večer si to oslavíme. Journey nám to tam všem samozřejmě zase bude vysvětlovat minimálně 2,5 hodiny, takže myslím, že to bude super. Takže já moc děkuju, 9 čtyřky, díky. Poslední autobus, kterým jedete, myslím si, že to stojí za to, takže díky moc. Michal Sinkula, nejlepší trenér v Plzni! Michal Sinkula, nejlepší trenér v Plzni! My ti děkujem, šalalala. Hej! My ti děkujem, šalalala. My ti děkujem, šalalala. Hej! My ti děkujem, šalalala. Tak kluci, jako, je to pěkný boxing, ale ještě bych si dal Sinkulínek malinkej. Sinkulínek, Sinkulínek, Sinkulínek malinkej. Hej, malinkej. Malinkej! Sinkulínek malinkej! Sinkulínek, Sinkulínek, Sinkulínek malinkej! Hej! Já jsem se chtěl jenom být to po svém rozloučit. Teď je vepředem 9 čtyřkama, jo? Co chodí A prostě? jsou to Dan Forgieri, kapitán Indosu 18. Jak jsi se k tomu dopracoval? Potom Danek Číča Vondra. Ondra svítil taky končí. Já to umířím! Tomáš Knop! Knop, Tomáš Knop! Tomáš Knop! Tomáš Knop! Tomáš Knop! Tomáš Knop! Tomáš Knop! Bylo vraždil zelený červený. Červenour! Vraždil to je červenour! Vraždil to je červenour! Hej! A nakonec klíčový hráč a talisman týmu Ondra Svítil! Ondra Svítil! Který je v dresu! Ondra Svítil!
a popřát jim hodně štěstí v dalším pokračování ve futsale. Jo, ty vole, já se tady rozbrečím za chvíli. A taky pogratulovat tady našemu Mourinhovi. Komu? Malý Kolínek! Malinký! Argentina! Tady ještě si stráč! Jo, ještě. Ježiš, to je Koště, ten Tadeáš! To je ten debil, co chodí pozdě! Chodí pozdě, Koště! Ještě jsem chtěl říct, že největší frajer a nejlepší hráč Ondra Volčík tady zůstává jen příští sezónu a potles pro něj! Hej, nezví do toho, ty debile! Hej, dejte ti to do mikrofonu, ty Koště! Tadeáš Malý, největší Koště v Plzni! Tadeáš Malý, největší Koště v Plzni! Tadeáš Malý, největší Koště v Plzni! Děkuju Tadeáši, to zamyslel za to. A my už nebudeme jíst! Je to na hovno, budeme. Ne, to určitě není. Ne, budem chlastat jen, my už nebudeme jíst. Folkýsto potřebuje, folkýsto musí mít. A proč? Má veliký pytel, musí něco zaplatit. Hej, hej! A jako Barbuná, to jdeme zájem už a jakou barvu má, ta je mlečně bílá. Čuráková princezo, ta má ráda klocky. Občasí zastrkáme I ty naše pracky. Pošukat, pomrdat, je to úplně jedno. Hlavně, že tam bude mít fočíkovo stehno. Suché dovnitř mokrý ven, bude mrdat celý den. Je mináčku, je mine, vůbec nás to nemine. Ole, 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 ole. Ole, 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 ole. A pomaží, pojďte pěkně, chodíko. Honza Folk má nohy jako největší házenkář v Plzni. Folčík má nehrát, tak to určitě nejde. Běží, Forgy na bránu, hej, běží na bránu, hej, dává, 10 banánů, hej, 10 banánů, hej. A pak se nám pěkně probudí. Pěkně probudí, to pěkně probudí. Už dal gól i Žábka-Dan. Hej, Žábka-Dan, hej, Žábka-Dan, hej. Už dal gól i Žábka-Dan, hej, Žábka-Dan, hej, Žábka-Dan. A kde hraje fotbal? Černicích! To by všichni. Burky válí s desítkou na hrotu. Burky válí s desítkou na hrotu. Jako Messi. Kde jsi? A teď naše oblíbené. Tomáš Navry, to je ale pěkný čurák. Tomáš Navry, to je ale pěkný čurák. No bomby moc jede. Chybí nám tu Váleček. Hej, Chybí nám tu Váleček. Hej, Kdo to je? Měsíce. Váleček, starý mudra. A kde je DJ Měsíc? Kde je DJ Měsíc? Kde je DJ Měsíc? Derek Falkus! Nejlepší golman Pindosu! Pindos! Smradlavá pinda, jo! Počkej! Není, počkej! Já nejsem! Ty jsi vybrdanej od číči! Já nejsem žádná smradlavá pinda!
Šofy vymrdanej očiče! Šofy je vymrdanej očiče! Ale to jsou keci! Šofy je vymrdanej očiče! Ale nebude mě, jo? A mu to dobře! Kdo mrdal Šofyho? Ten, co má ruku nahoře! Tak to jsi smrt, to nebyla. Asi tě zapiju. Ty píči, já tady z toho vyhořím, ty krávo. Kdo mrdal Šofyho? Venca Filip, největší konina v buse! Venca Filip, největší konina v buse! Musí to napravit, že přijde k nám! Hej, Jandoš jezdí na koni, že jo? Michal Jandoš, největší žokej v Plzni! Michal Jandoš, největší žokej v Plzni! Michal Jandoš, největší žokej v Plzni! Počkej! Pojď mi ho! Michal, to je statný os! A pojď mi ho! Michal, to je! Michal, to je! Michal, to je statný os! Dělej, buď mrec, to je ono. Daniel Forgieri, největší uši v Plzni! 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 A jak si na tom za Pichovou Tadeáši? Nikola Habichová, největší Tadeáša Voděvka! Nikolajková, největší Tadeáša Voděvka! A 7. třída, taky třída, Hej! 7. třída, taky třída, hej! 7. třída, taky třída, hej! Propadla z angličtiny, jakakaka! Propadla z angličtiny, jakakaka! Propadla z angličtiny, jakakaka! Ale neboj, já to teďko taky propadnu. Já mám z angličtiny 11 bodů, potřebuji jich na štyrku 30. To je 25. Já mám ze španělštiny 5 a na štyrku potřebuji 20 a poslední věc je na 12. A já budu mít přesnou 30 dál. A já budu mít pětek na vysvědčení. Folkýs, největší student v Plzni! Folkýs, největší student v Plzni! Podmostní Harvard, nejlepší škola v Plzni! Podmostní Oxford, nejlepší škola v Plzni. Tomáš Navralu Cagulova! Jak to už dávno ne? Tak to už si teplej dávno, ne? Jak ty? Ne no! Kdo dává goly? Pojď mezi nás! Pojď Benco! Pojď mezi nás! Tam chrní. Pojď mezi nás! Pojď mezi nás! Pojď Benco! Pojď Benco! Co patří s tou tvojí? A jestli nebudeš, tak ho pěkně A jestli sem nepřijdeš, tak ho dostaneš! A jestli sem nepřijdeš, tak ho do huby dostaneš! A jestli sem nepřijdeš, tak tě žopy vymrdá! jako jeho číča. Číča, ten fotbalový. Hej, co to říkáte? Co to buzerace, jo? Hej, pojď ale jo? A budeš ještě pojď. A já vím, a to je jedno. Žofy namrdá ve sprdělí. Číča, ten omrdá do filmu. Ne, Žofy má teď nový Facebook, Mikal Nastavký. Směju se, vyžvávám se moc. Ty píčau. Mikal Žorna je nastavdína. Hej, Michal Žorna je nastavdína. Hej, Michal Žorna, debilové skurvený. Michal Žorna to je, Michal Žorna to je nastavdína. Forgieri na pudá. Co to děláš? Forgieri nám dělá striptease. Dej mu zářez. Forgieri dělá. Forgieri dělá nám striptease. Uchyl jeden.
Je to pěkně velký uchylák. Hej, hej! Je to pěkně velký uchylák. Hej, hej! Je to pěkně velký, je to pěkně velký uchylák. Hej, hej! Ale slovo uchyl neexistuje. Hej, hej! Slovo uchyl ne, slovo uchyl ne, slovo uchyl neexistuje. Neexistuje, a co když tu je? Neexistuje, a co když tu je? Sandičák! Bacha, já jdu blíž, hej, bacha, já jdu blíž. Už mi sem, já jdu blíž. Filip Bráštil nemá čuráka! Filip Bráštil nemá! Filip Bráštil nemá! Filip Bráštil nemá čuráka! A jezdí na červenou sanitkou! Hej, ty tak chtěli! Ukázal nám jeho pindoura! Na? A přesně tím jezdí na červenou! Zavoli nějak Jirku, ať přijde. Jirko! Jirka Pechr! Mezi nás! Jirka Pechr, největší vykalenina v Plzni! Jirka Pechr, největší vykalenina v Plzni! Hej kámo, to video má 21 minut, ty vole. No 21 minut, šalalalala! Hej! 21 minut! Šalalalala! Ticho! Živiš má nejlepší kamarády v Praze! Hej, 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 hej! Živiš má nejlepší kamarády v Praze! Hej, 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 hej! Živiš má nejlepší kamarády v Praze! Já tady až, nechtěl bych. Jako bomby moc. Ale končím to velkofilm, jo? No ne, to nemyslíš vážně. Jdem na ty debily. Filip už se chystá k nám. Žofy, máš baterku? Nabitej? Tak mi půjč, já mám vybitý, já to budu točit přes Twitter. Nebo co? Běží, Tak to točí. Běží na bránu. Forgiery, největší uši v Plzni. Forgiery, největší uši v Plzni. Jméno! Bezkolovej Forgiery, největší uši v Plzni. Přece Forgy, víš, co se přece ale říká? Góly jsou koření futsalu. A ty od nich nepřichází. A ty od nich nepoužívá koření. No? Forgy má rastostný obočí. Ne, jo, nechtěl bych. Rostlý obočí. Rostlý obočí. Srostlý obočí. Srostlý obočí. Srostlý obočí. Srostlý obočí. To bývalo všechno! Ne, to je pořád. Ale jo, tak to určitě jo. Kukačky! Na negerský kukačky. Ne. Dělá motačky na negerský kukačky. Holly holec největší opice v Plzni! Teď, počkej. Teď. Holly holec největší opice v Plzni. Víte, co dělá? Ten debil hledá číze. A Michal Dorna, největší vykalenina v Plzni. Normálně, on šel říct řidiči, aby mu zastavil, že nemá číze. Prosím tě, no pryč, ty vole, ty jsem sám problém. Já si prdele Ty dělám. jsi pohádkáš! Nemluv, koště. Končím video. Ne, nebuď blbý. Vykalenej, Žofina. Hej, Žofina! Žofina! Vykalenej, Vykalenej, Žofina. A kdo je nejlepší střelec Findosu? Forgiery Daniel! A s 0 gólama. Nejlepší střelec Findosu. Ne, na Ukrajině, idiot. Forgy, buď v klidu, já mám taky 0. Kdo má 0? Derek! Debil!
Ale to je golman. Hej, víš co krávu, lidi, ten díva má víc gólů než ty. Jediný hráč, který má 0, je Ondra Svítil, který hrál 3 minuty. Drž hubu, ty vole, tak to prostě nepřichází, ty vole, na osy, ty vole. A co mám dělat, ty vole? Nevadí, Forky to nám vůbec nemá. To jsou tam jiný, to nám nevadí. to jsou tam jiný. Nevadí, bráníš. Ale vyber to tak. Michal Žorna, největší zkuška v Plzni, hej. Číča má rád jednečky, šalalala. Hej! Číča má rád jednečky, šalalala. Číča má rád jednečky, šalalala. Hej! Číča má rád jednečky, šalalala. Forky góly nedává, Šimon nám zamává. Forky góly nedává, Šimon nám zamává. Forky góly nedává, Hej, ušima nám zamává. Forky góly nedává. Hej, ušima nám zamává. Forky góly nedává. Ušima nám zamává.